Zdravím vás. Po sérii herních videí mám tady takovou vsuvku. Je to můj první výtvor za použití takzvaného Twixtor pluginu, který se dá použít do různých stříhacích programů. Tenhle ten plugin vlastně dokáže vypočítávat snímky v záběrech, tedy u těch pohybujících se objektů, a tím pádem vám vlastně ty snímky dopočítá, takže máte to video potom extrémně zpomalené, můžete ho prostě zpomalit na nějaký třeba 3-4% té původní rychlosti, takže pokud nahráváte 60 snímků za sekundu, například jako jsem nahrával já digitální zrcadlovkou, tak pak můžete dosáhnout docela zajímavých záběrů. Nicméně tady tohle byl první pokus, jak je vidět, bylo docela zataženo, takže ty podmínky nebyly ideální. Musíte si s tím trošičku potom víc pohrát, já jsem si s tím nepohrál, jenom jsem to prostě nastavil na nějakých, teď nevím přesně, jestli 4% nebo 7% té původní rychlosti, a ten software prostě dopočítá ty chybějící snímky. Co je důležité, abyste měli třeba u té digitální zrcadlovky nastavený rychlost té závěrky na maximum, ne ideálně, takže k tomu jsou pak potřeba velmi dobré světelné podmínky, což tady nebylo, takže je to vidět, že tam jsou ty přechody přes ty mraky, nebo potom, když se ten talíř chytá do ruky, tak jsou dost tedy nepovedené, je to dost vidět, ale jak říkám, vůbec jsem se s tím nevyhrál. A potom, když se podíváte na internetu na různá videa těch lidí, kteří to dělají potom třeba v After Effects, ve kterém údajně ten Twixtor funguje nejlépe, tak se s tím dají udělat docela pěkné zpomalené záběry, i vlastně by se dalo říct s obyčejnou kamerou nebo s digitální zrcadlovkou, která zvládá nějakých 30 nebo 60 snímků za vteřinu. Takže jenom tady s tím jsem se chtěl trošku v uvozovkách ne pochlubit, ale ukázat vám, že ten plugin je takovou zajímavou volbou pro lidi, kteří si rádi hrají s časem, kteří rádi zpomalují videa. Jinak ten plugin není vůbec levnou záležitostí, stojí od nějakých, tuším, $320, záleží pro který tady ten střihový software, ale není to vůbec jednoduché potom teda docílit těch ideálních záběrů, protože je tam spousta nastavení, ale třeba podle nějakých tutoriálů se to dá naučit, takže tohle byla taková vsuvka, snad další video už bude zase herní, takže mějte se pěkně, ahoj.